Pokud to se sportem myslíte vážně a nechcete sebou tahat neustále telefon, potřebujete pro záznam trasy v hodinkách GPSku, což všechny modely z dnešního výběru samozřejmě splňují a představují ideální dárek třeba pro začínající sportovce. Vrcholem chytrých hodinek z nabídky kupertinského výrobce jsou špičkově vybavené, ale taky prémiově naceněné Apple Watch Ultra 2. Tento model disponuje nejdelší výdrží na nabití ze všech Apple Watch a zároveň se chlubí pokročilou GPSkou. Právě GPS, která je u tohoto modelu dvoufrekvenční, dosahuje podstatně lepší přesnosti, zejména v zastavených oblastech, kde by se klasická GPSka hůře připojila k satelitům. Pokud tak často měříte trasu v džungli, velkoměsta, kde není nouze o výškové budovy, mohou být Apple Watch Ultra 2 přesně pro vás. Kromě toho se však můžete těšit i na podporu Wi-Fi, eSIM, ultra-wideband technologii pro přesné vyhledávání či obří integrované úložiště s 64 GB. Během používání jistě oceníte rovněž 1,92-palcový OLED displej s jemností 338 pixelů na palec, který lze ozdobit speciálním ciferníkem dostupným pouze na Apple Watch Ultra. Zároveň zprostředkuje skutečně nadprůměrný maximální jas o hodnotě až 3000 nitů. Odolnému safírovému sklu navíc sekunduje neméně odolné titanové pouzdro, doplněné o několik ovládacích prvků. Mezi nimi najdeme tradiční otočnou korunku, která ale funguje jako tlačítko, ale i nastavitelné speciální tlačítko. Z hlediska odolnosti se lze těšit na certifikaci IP6X a taky standardy VR100, EN13319 a MIL-STD810H. Oproti první generaci Apple Watch Ultra pak zaujme nový chipset SIP 9, díky němuž lze využívat gesto přiložení prstů k sobě. Partnerem videa je Mobil Pohotovost, kde si můžete nový smartphone pořídit už za 100 korun měsíčně. A to v rámci speciální služby Koupíš, prodáš, splácíš. Více se dozvíte na mp.cz/koupíš-prodáš. Odkaz najdete i v popisku pod videem. Pokud hledáte skutečně sportovně zaměřené hodinky, mohl by vás oslovit model Suunto Vertical. Novinka v nabídce finského výrobce je unikátní například tím, že byla vyrobena přímo ve Finsku, což se v dnešní době, kdy se naprostá drtivá většina elektroniky vyrábí v Asii, již jen tak nevidí. Hodinky jsou taky vysoce environmentální, neboť byly vyrobeny ze 100% obnovitelné energie a stejně tak se chlubí 100% vykompenzovaným CO2. Z hlediska použití materiálu si navíc v ničem nezadají s dříve zmíněnými Apple Watch Ultra 2. I tyto hodinky se totiž chlubí safírovým sklem, ale taky pouzdrem z titanu či nerezové oceli, které obsahuje rovněž polyamid tvrzený skleněnými vlákny. Specialitou je pak miniaturní solární panel integrovaný do displeje, díky kterému mohou hodinky dle slov výrobce zvládnout až jeden rok bez konvenčního nabíjení v omezeném režimu používání. Při běžném používání během průměrně slunečného počasí se lze spolehnout na velmi pěkných 20 dní. Suunto Vertical mají i velmi přesnou dvoupásmovou GPSku, která se na otevřeném prostoru chytá velmi rychle a ani mezi výškovými budovami ve městě vás nenechá dlouho čekat. Přesností navíc překonává většinu konvenčních chytrých hodinek. Záznam trasy tak bude odpovídat realitě. Chytré hodinky Samsung Galaxy Watch 5 Pro představují to nejlepší z aktuální Watch Pro nabídky jihokorejského výrobce. Cenově se přitom drží oproti výše zmíněné dvojici relativně územně. Prémiovými materiály výrobce přesto nešetřil. Konkrétně se můžete těšit na safírové sklo displeje s tvrdostí 9 na Mohsově stupnici, titanové pouzdro, odolnost dle IP68, certifikaci do 5 atmosfér i vojenský standard MIL-STD810G. Prakticky je taky nový pásek s magnetickým upínáním, které je velmi rychlé a pohodlné. Předností tohoto modelu je rovněž 1,36-palcový Super AMOLED display o rozlišení 450 na 450 pixelů a s povedenou digitální lunetou. Za zmínku stojí dále hardware v podobě osvědčeného 5-nanometrového chipsetu Exynos V920, 1,5 GB RAM a 16-GB úložištěm, z níž pro aplikace, hudbu a obrázky zůstane k dispozici zhruba 8 GB. Uživatele potěší rovněž podpora eSIM či Wi-Fi. Ve výbavě dále najdeme
vyrobíme baterii o kapacitě 590 mAh, která umí zprostředkovat komfortní dvoudenní výdrž, a to i s aktivovaným monitoringem spánku. Díky větší baterii, která navíc podporuje rychlejší nabíjení, je možné se zapnutou GPS-kou sportovat až 20 hodin, což už je dostatek času i pro zkušenější běžce či cyklisty. Amazfit T-Rex 2 jsou každým coulem sportovní hodinky a dávají to patřičně najevo samotným vzhledem připomínajícím oblíbené G-Shock od Casia. Na rozdíl od velkého množství chytrých hodinek se mohou pochlubit například hned 4 tlačítky, která se hodí v případě, že máte nasazené obyčejné rukavice nebo se s hodinkami nacházíte v bazénu, kdy nemusí displej správně reagovat na dotyky. Pouzdro v sobě přitom ukrývá barometr, ale taky má umožňovat provoz ve velmi nízkých teplotách až minus 30 stupňů Celsia. Vysokou odolnost dává najevo přítomnost certifikace MIL-STD-810G či polymerová konstrukce. Středobodem hodinek je 1,39-palcový AMOLED panel s jemností 326 pixelů na palec, který disponuje vysokým maximálním jasem, zajišťujícím bezproblémovou čitelnost na přímém slunečním světle i spolehlivou automatickou regulací. Uživatelé mají k dispozici dostatečné množství ciferníků a nechybí ani Always On, jehož vizuální styl vychází z právě používaného klasického ciferníku. U běhů, jízdy na kole či jiných aktivit využívajících polové služby rozhodně potěší možnost exportu do GPX a i velmi rychlá a přesná GPSka. Z testování můžeme potvrdit, že Amazfit T-Rex 2 mají jednu z nejlepších GPSek, se kterou jsme se u chytrých hodinek setkali, a velmi obstojně si poradila se záznamem komplikovaných tras a nedocházelo k takzvanému procházení budov ani ničemu podobnému. A to byly všechny hodinky z našeho výběru. V popisu videa najdete odkazy pro více informací a pokud jsme na nějaký tip zapomněli, určitě nám dejte vědět do komentářů. Tak díky za pozornost a uvidíme se u dalšího videa.